Svobodný Albertov 2009 Open Air. Jasný je, že teď na těchto prknech bude tahle kapela. Já vám musím říct, o kterou se jedná, samozřejmě třeba skalní fanoušci už ví. Mám radost z toho, že tady vepředu už jsou holky s pívem, že to patří na pořádný koncert, jo? Ještě bych vás potřeboval tady jako slyšet, jo? Protože je to Svobodný Albertov, pojďte si zařvat, kdy naposledy jsme tady mohli řvát tady v téhle ulici, tak pojďte, zkusíme to, já to odstartuju a pořádně zaječíme, jo? Všichni můžou, kluci, holky, chlapy, dámy, jo? Pozor, teď! Jo! Je to dobrý, Ještě, že nebudeme muset cinkat klíčem a zase, že jo? Ale může taky, potom to vyzkoušíme, jestli to funguje pořád ještě, ale teď je to super, protože přichází kapela, která se jmenuje Zahra. Já vám řeknu, z koho se skládá. Basa Šebík, bicí Tomík. Teď mi tam chybí, tam měl být Bobík, že jo, ten jediný ho nemá ještě. Ale kytara Dave, zpěv a flétna Kristýna, zpěv Markéta. Markéta, dík za mikrofon jinak. A zpívat bude ještě taky Jan, ten je uprostřed. Tady je Zahra. Čau, pojďte k nám!